ukážeme vám tady tento business model v reálných číslech a na konkrétním příkladu, na našem vlastním biznesu. Rozhodli jsme se jít do masivního biznesu, který tady už je dlouho a dlouho taky bude, jako třeba oblečení nebo potraviny. Chtěli jsme něco jednoduchého, kde můžeme mít opakované zákazníky a prodávat jim produkt stále dokola a dokola. Perfektně tady tohle splňuje káva. Je to jinak druhá nejobchodovanější komodita na světě, po ropě. V životě každého úspěšného člověka je na začátku moment, kdy se pustil do akce. A může za to třeba knížka, kterou četl. Nebo třeba seminář, který navštívil. No nebo nějaký člověk, který ho potkal. Bude dělat ty kroky, které v těch kurzech jsou, tak najednou Amazon si všimne, že prodáváte víc než ostatní a začne vás jako víc podporovat a těch prodejů pak je víc. Takže jsem udělal obrat nějakých 5000 dolarů, což je zhruba 100 000 korun za rok už milion, tak věřím, že se to bude pořád zlepšovat. Jestli tedy chcete rozběhnout podnikání, tak pojďte do toho teď a tady. Další šance už vůbec nemusí přijít.